Pierre Lachez, psycholog, spisovatel, je mým dnešním hostem a já vás vítám u podcastu Redline. Pierre, ahoj. Ahoj, ahoj, dobrý den, zdravím všechny. Děkuji, že jsi přišel. My máme velmi, bych řekla, důležité téma. A jak jsme k němu došli? Já možná povím na začátek tu historku, že jsem seděla se svojí kamarádkou a ta kamarádka řekla něco v tom smyslu, kdy jsme rozebírali muže a ženy, a ona říká: Pierre, ten vždycky říká, že kolem je spousta unavených, frustrovaných, nešťastných ženských, ale nevidí nikde žádné dámy. Uhum. A já jsem se tohoto tématu to chytla. Hned mi to zacinkalo a říkala jsem si, aha, tohle to by mohlo být zajímavé téma pro moje posluchačky a moje posluchače. Na základě toho já jsem ti zavolala a ty si říkáte, jo, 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 animus, nemáme zpracovaného animuse. Takže dnešní téma je jungovská psychologie, ano. ale trošku takové to převedení opravdu do praxe, co s tím my ženy a myslím si, že i mužové, protože poslední dobou se mi ozývají mužové a říkají, máte víc posluchačů, než si asi myslíte, uhum. tak uh, myslím, že i na ně nezapomenem a uh, podíváme se na to, jak se nám to projevuje v životě a jak si ten život skrze to můžeme udělat hezčí. Takže my budeme adresovat naše vyprávění a povídání a analýzy uh, potenciálním dámám a gentlemanům. Přesně tak. <laughs> Aby jsme na ně nezapomněli. Tak jak to téma té dámy souvisí s, tou, s psychologií, s, s nevědomím, s Animusem, s Animou? Jak to je? No, já bych asi nejdřív, abychom si to dovedli trochu lépe představit, tak bych citoval Junga v jednom ohledu, který mě velmi zaujal, kdy on říká, že síla Velké Británie, Vůbec nespočívá v síle jejich lodí a jejich zbraní a vojska a admirálů a generálů, ale v duševním rozvoji dam a gentlemanů. Mm -hmm. a domnívám se, že to je pozoruhodný a měli bychom si z toho v tomto ohledu, nebo mohli bychom si z toho vzít nějaký druh inspirace. A možná by teda jako první, čemu bychom měli věnovat pozornost, bych označil slovem nevědomí, speciálně kolektivní nevědomí, o kterém se možná hodně mluví, ale nevím, jestli každý úplně přesně si dovede představit, co to reálně znamená, protože prostě my jsme se, my jsme bohužel se naučili o věcech mluvit, čím dál snadněji, ale ztrácíme kontakt s tím, o čem se mluví, s tou materií, která je vlastně uchopovaná a pojmenovávaná. A to samozřejmě se člověku vždycky nakonec vymstí. Jo? Takže já bych asi nejdřív zkusil přiblížit potenciálním dámám a gentlemanům, co nevědomí prakticky znamená, protože je to vlastně matrice, ze které pochází naše existence. My jsme se naučili vnímat, já tě vnímám prostě jako lidskou bytost, vnímám tě vlastně ve 3D, v nějakém spektru. My čím dál víc posilujeme naší vědomou část, já tomu říkám vlastně to, co se děje nad stolem. To znamená to, co vidím, co si uvědomuju, co reflektuju, o čem si můžu něco myslet. Ale to, že ta existence je vlastně určovaná něčím, co je pod stolem, něčím, co vidět není, ale co je poměrně dost skutečný, to si neradi uvědomujeme, protože ono to vlastně naznačuje relativní bezmoc našeho vědomí vůči silám, který naší existenci utváří. Takže já bych řekl, že nevědomí jsou síly, které jsou mimo naše vědomí a naší existenci vlastně utváří. Mm -hmm. Jestli je to aspoň trochu srozumitelné. Já myslím, že určitě. Já bych zase uh, dokonce řekla, že kromě teda té velké skupiny lidí, kteří uh, možná o tom nechtějí ani přemýšlet, ani nechtějí vědět, tak ale zase na druhé straně, že je tady teď takový trošku trend, kdy se hodně mluví o různých programech jak nás to ovlivňuje a podobně, ale že přesně tam je možná ta trošku jako plitká diskuze k tomu, kdy jako papouškujeme dokola furt stejné fráze ve stylu uh, jsem oběť, nejsem dost dobrá, ale že málo kdo skutečně jako dokáže jít do té hloubky v tom, co to pro něj znamená a pak je tam ta druhá rovina, uh, jak zjistit, jak je to taky u mě, že jo, a co s tím potom. Protože když to, když to, mám v tom nevědomí, tak já sice můžu vědět, že obecně vzorec nejsem dost dobrá, nejsem dost dobrý existuje, ale já ho nemusím ještě se rozklíčovat u sebe. Já si myslím, že tohle je docela klíčový, co říkáš, protože já se na to můžu podívat vlastně ze dvou základních úhlů. První je pro mě vlastně téměř nedostupný, a to je pohled dítěte, který se narodí na tento svět a ještě vlastně není determinovaný tím, co se naučilo. Je jistě determinovaný tím, co má v sobě. Řekněme tomu třeba historie lidstva. Filogeneze. Ale není determinovaný tím, co má před sebou a vlastně teprve se učí vnímat. Ale tenhle ten úhel pohledu je pro nás vlastně nedostupný, protože je překrytej řadou zkušeností a věcí, které jsme se naučili. Takže nám může být jako blížší ten pohled, dejme tomu ze současnosti, kdy, jak ty říkáš, můžu si uvědomit, nejsem dost dobrý, nedaří se mi, lidi jsou překážky na cestě k mýmu štěstí. Ti lidé, který bych považoval za jako možný inspirace a možný pomocníky jsou pro mě nedostupný, protože se mnou nechtějí kamarádit a vlastně můžu, to, můžu se na to podívat z tohohle úhlu pohledu. Jo. My tomu říkáme třeba někdy konstelace, konstelační vlastně úroveň. Ale jak já můžu v tuto chvíli zjistit, že to, co ze mě mluví a to, co si myslím a to, co cítím, je program. Přesně. Jo? To, já tomu říkám, že to, co ten člověk potřebuje, je dostat se do fáze, ve který to, co řeší svým vědomím, už je pouhá neprostupnost. To znamená, že už ty cesty fakt nikam nevedou. Že prostě vůbec nikam nevedou. Ať zkusí tohle nebo tamto. Řekl bych, že čím je člověk důslednější, tak tím dřív na to přijde. A teprve ve chvíli. Promiň, jsi, v jakém smyslu důslednější? V těch svých krocích, to znamená, chci být bohatý, tak je bohatý, ale zjistí, že většina lidí, kteří chtějí být jenom bohatý, jsou vlastně prázdní. Takže žije život mezi prázdnými lidma. Toho nenaplňuje, jo? Tak všechno zahodí. A jde mezi bezdomovce. Zjistí, že bezdomovci jsou vlastně stejně prázdní jako ty bohatí. Toho taky nenaplní, jo? Tak se rozhodne pro dobročinnost. Tak dělá dobročinnost, pak najednou zjistí, bože můj, tady na jedné straně jsou ty bezdomovce, a na druhé straně jsou ty bohatý hajzlové. Jako, a oni mě vlastně jenom zneužívají. Čím je důslednější, tím rychleji zjistí, že tyto cesty nikam nevedou, že vlastně hrozně rychle končí v houští. A myslím si, že to, co potřebuje ten člověk na to, aby se podíval do toho nevědomí reálně, je, že narazí, že tedy, řekněme to jednoduše, že spochybní svoje vědomí koncepty. To znamená, že sice všechny jeho smysly ho ubezpečují o tom, že toto je svět, toto je vpravo, toto je vlevo, toto je dobře, toto je špatně, a přesto zůstávám nenaplněný a prázdný. Takže přestanu tolik důvěřovat tomu vědomí. A pak jsem připravený na to, ptát se, Jestli za tímhle mým vědomím taky něco ještě není. Jestli tam není další úroveň, která by mohla mi poskytnout odpovědi na otázky, kterými vědomí neodpovídá. Jo, jestli je to trochu Takhle bych řekl, že to je situace, do které se ten člověk potřebuje dostat. Ten kdo v té situaci nikdy nebyl, tak neví, o čem teď mluvíme. No, mě běží hlavou soře spousta věcí, jak mluvíš, pokouším si to, si to představit na sobě. Teď mě teda běžela hlavou situace. Jedna věc je jasná v okamžiku, kdy cítím jako prázdnotu. Cítím, že zkouším různé věci, chodím do práce, mám vztah, něco dělám, ale furt někde cítím, jako že mi něco chybí. Ale co, když ty programy mi mě jako falešně naplňují, Což je něco, v čem třeba já jsem docela dlouhou dobu jako fungovala v okamžiku, kdy jsem uh, tvořila svoji firmu, budovala jsem svoji firmu, byla tam spousta, řekněme, takových těch jako v úvozovkách dopaminových odměn, že tu jsem někde byla na titulce v časopisu, tu mě někdo uh, pozval do televize, tady jsem dostala nějakou cenu a tak. Takže ono tě to jako falešně uspokoje a může tě to uspokojovat poměrně, poměrně dlouho, až celá léta, a e, pak se to jako může samozřejmě sesypat. Takže jak ještě v tom hraje, jakou roli v tom hraje tohleto? Protože vlastně dost dlouhou dobu já sama jsem věřila tomu, že tohle je ta cesta, která mě vlastně jako e, naplňuje a odpovídá. No to jsem jako šťastný, že to říkáš, protože tím už je jako zřetelnější, co to vlastně znamená, že jo? Člověk může být uvnitř té sugestce a ona mu může jakoby fungovat. A dokonce si troufám říct, že já tomu říkám pro sebe skaženost, Jo, nemyslím si, že to je... Já nevím, co je zlo, já nevím, co tím... Jako... nebo takhle. Je to tak matoucí a tolik jako je konceptů toho, co vlastně je zlo, že bych to pro, prozatím vynechal tady to téma. Ale zkaženost pro mě znamená, že člověk natolik zvnitřní tu iluzi, že ji začne považovat za skutečnost. A dokonce jsou lidi, kteří s tímhle fakt můžou žít celý život a jakým jakýmsi zvláštním sebe hypnotickým způsobem pořád udržují tu bublinu. A dokonce, to teďka řeknu takovou metafyzickou věc, dokonce jsou lidi, kteří umřou a pořád udržují tu bublinu. jo, Protože bez ní vlastně nejsou schopní existovat. Ale to nejsou adresáti našeho rozhovoru. Myslím si, že ty to vyply po prvních dvou minutách. Mm -hmm. Protože mm -hmm. jim to nenabízí jednoduché řešení, není tam žádný, žádný know-how, není tam cesta ke zbohatnutí, není tam cesta... Ten prostě úspěch. Není tam rychlý úspěch. Ten západní jo, jako, jako úspěch. Takže v tomto smyslu právě bych řekl, že ten, ta křižovatka je opravdu tady v tom. A myslím si, že ten člověk, který úplně nezvnitřnil tu iluzi, tak dřív nebo později narazí právě na to, já bych tomu řekl ani ne prázdnota, ale neprůchodnost. Najednou je to neprůchodný prostě. Sice funguju, mám ty atributy, v podstatě si jako kdyby můžu dělat, co chci, protože tady vlastně základ jsou jako peníze, že jo, prostě. Mám teda peníze, můžu si vlastně jako kdyby dělat, co chci. Ale pak najednou zjistím, že to omezení je jiný. Že jde od někud zevnitř, nebo že to je potom, pak narazím možná na tu prázdnotu. Mm -hmm. Jo, toho, že jako kde je teda ten zdroj, kde je ten zdroj té životní síly? Jako jo. Teď jsem to chtěla říct, protože mě proběhle před očima několik kamarádů, kteří jsou nesmírně úspěšní, všechny finančně jsou na tom výborně, ale jsou velmi vyčerpaný, někde tam jako něco chybí, ale oni v tom jedou, protože vlastně tohle je to jediné, co mají, aspoň jako v rámci toho, co je funkční a zdá se, že je nějakým způsobem jako zpětnova země vlastně naplňuje. Ano. Jo? Ano. A to zároveň pochopitelně, kdyby jako přišli o tohleto, sesypala se jim z nějakého důvodu firma nebo kariéra nebo tak, tak možná by to byl ten odrazový můstek k tomu, aby teda opravdu jako se na to podívali z gruntu a šli teda něco řešit. Ano. Takže když se vrátíme vlastně k tomu momentu, takže ať už k tomu člověk dojde z jakýhokoliv směru, tak nutně pro, aby vážně vzal to, že existuje nevědomí, tak potřebuje narazit na hranice vědomí a potřebuje to vědomí relativizovat. Když tohle udělá, tak rozumí tomu, že nevědomí je vlastně zdroj existence, že je to hodně podobný, já mám rád ten příklad. Svítí sluníčko, vidíme slunce, vidíme den a možná, že někdo z nás si umí představit, že jsou tam ty hvězdy. No ale stejně je nevidí. Takže jak se říká, ten den je víc podobný tomu vědomí, to slunce je blížší naší planetě a proto řešíme věci, které jsou blížší našemu vědomímu životu. Když slunce zapadne, Otevře se nebe a uvidím hvězdy. A najednou vidím dál. V jistém smyslu to znamená, že vidím hlouběji. Vidím někam, kam přes ten den vlastně nevidím. Vědomí se sklidní, člověk se sklidní, najednou se může zastavit, prohloubit, skrze ticho k němu začne promlouvat jeho hlubší úroveň. A to je vlastně stránka, kterou označujeme jako nevědomí, protože nevíme, co lepšího, jaký lepší název bychom jí mohli dát. Já se vrátím ještě úplně vlastně na ten start, kdy jsme se začali bavit o kolektivním nevědomí. To znamená, rodíme se s něčím, kdy už máme teda v nějakém jako našem softwaru nějakou kolektivní informaci o tom, jak tady fungujeme a když to bude... Austrán, Afričán a my, tak ta informace bude jiná. Rozumím tomu dobře? Bude do jistý míry jiná, ale v základu bude vlastně stejná. A co teda, co teda, bude v tomhle základu? V tomhle základu, pokud si to chci představit, tak je dobrý představit si nějakou tu matrici. Pro moderní vědomí je představitelnější superpočítač, který funguje tak, že každý lidský osud, každý lidský příběh integruje, jako kdybychom někam přišli a někdo se nás zeptal tak, jak jsi žil, jak jsi žila, co jsi si odnesl, odnesla, co jsi nepochopil, co ti uniklo, jaký otázky tě trápí, co se ti podařilo, nepodařilo, co jsi naplnil. A tenhle ten příběh se uloží do té matrice. A teď ty příběhy těch miliard vlastně osudů se tam ukládají a zpracovávají a z nich se destilují obrazy, základní obrazy. A těm Jung potom začal říkat archetypy. A tyhle ty archetypy vlastně jsou v konstelaci, která pro danou chvíli je optimální, protože ten počítač, nebo abych radši tomu řekl univerzum, to univerzum hledá ten balans a hledá vždycky tu cestu. Takže ty duše, který přicházejí teď na tuto planetu, jsou dokonale informované na té nejhlubší úrovni o tomhle. Ale samozřejmě, jestliže se narodí do Austrálie, tak je jasný, že už nabírá to pole, který sebou nese Austrálie, když se narodí do Čech, tak okamžitě už, jakmile se spojí ty dvě buňky, ta spermie s tím vajíčkem, už se načítá historie Českomoravské kotliny, Nabírá se celý, celý vlastně příběh, celá historie, všechno, co jsme tady zažili. Takže na téhle úrovni to bude trochu jiný, samozřejmě. Ale na té nejhlubší ne, na té nejhlubší je to prostě lidská bytost. Je to lidská bytost. Hmm. To znamená, přicházíme s nějakým základem a narodíme se teda do rodiny, kterých může být Desítky a desítky různých variant s tím, že nám začínají nahrávat teda do toho našeho počítače různý software, se kterým my dál fungujeme. A my jsme zrovna před začátkem jsme se tady bavili o tom, kde já jsem s tebou sdílela, že jsem třeba byla v 16 letech roka půl v Americe, a že jedna z těch pro mě nejpřínosnějších vlastně věcí, která, kterou já jsem si odnesla, tak to byl pro mě první velký střet s tím, že jinde to dělá jinak, než jak se to dělá u nás doma. Jo? A já si pamatuju, když jsem se pak vrátila, to byla do, doba, kdy ještě třeba v autě v autech se tady nikdo nepásal v České republice. A uh, u nás se pila kola uh, v podstatě jako na, na litry každý den, když to v té Americe jsem byla v, v rodině, která opravdu jako jela zdravou výživu, takže hmm. kola se tam nepila a tak. A teď já jsem se vrátila, začala jsem se pásat v tom autě, přestala jsem pít tu kolu a tak, zjistila jsem, že si jako můžu vybírat a uh, celá ta moje rodina si ze mě začala dělat srandu. Jo. takže to byl takový jako první vlastně velký, uh, velký pro mě moment a uvědomění si, že opravdu těch scénářů toho života může být velmi mnoho a že já nemusím pokračovat v tom, který teda zvolila uh, moje rodina. Ano. Jo a jak v průběhu toho života uh, se obvykle, kdy přichází vlastně tohleto uvědomění, protože mně přišlo díky té Americe, ale kdybych do ní nejela, tak pravděpodobně můj život by se možná odvíjel stejně jako mého bratra, který je přesnou kopií v tom životním stylu mých rodičů. Jo, jo. jo tak jak, jak, jaký ty máš zkušenosti s tím, kde je ta svobodná vůle, kdy přichází ten moment, kdy si člověk řekne: Aha, já to možná chci jinak. A, a je, je tam vůbec ta svobodná vůle? Já myslím, že svobodná vůle je otázka velmi relativní, protože musíme se zase znovu vrátit k tomu, že se člověk vůbec sem rodí, že ta bytost vůbec sem přichází. Řekl bych, že drtivá většina bytostí, který se sem rodí, se nerodí vůbec ze svý svobodné vůle, ale z nutnosti. Protože, zase dám takový blbý příklad, prostě uh, jsem vlivem těch zvyků a jak jaksi toho pole. Například mi není divný, že když mi dojede auto, ale za barákem mám takovou strž, tak proč já bych dával několik tisíc za e, ekologickou likvidaci toho vozu, když můžu prostě to auto dotlačit na hranici té strže a tam ho prostě nechat. Vůbec mě nenapadne, že by v tom mohl být nějaký problém. Dokud nezemřu, ty programy se nerozplynou a dostanu se zpátky do té bytostný podstaty toho úhlu pohledu, skrze který jsem přicházel na ten svět. A pak najednou uvidím, ach bože, tak tohle jsem já tady způsobil. Uvidím všechno, co se děje díky tomu, že jsem hodil to auto do té strže. A řeknu si, aj, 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 co jsem to tam nechal, to já se přece musím vrátit, protože to takhle nemůžu nechat. To musím nějakým způsobem vlastně napravit. A proto se člověk rodí ne proto, že by chtěl, ale vlastně proto, že musí. Akorát, že v tu chvíli to může třeba vnímat jako svobodný rozhodnutí, jestli je to trochu srozumitelnější. Mm -hmm. jo? Takže my, já bych řekl, že my jsme nejsvobodnější tam, kde se sami nejvíc umíme omezit, a nejméně svobodní jsme tam, kde si myslíme, že si děláme, co chceme. Ale vrátím se ještě k tomu tvýmu příkladu, že ten je ohromně zajímavý. Protože řekněme, že se s tím bytostným naladěním narodím do tohoto pole, a pravděpodobně řekl bych, že je naprostý minimum lidí, kteří neprojdou tím traumatem toho vzniku ega. Tam totiž se rozlišuje nevědomí a podvědomí. Malý dítě nepřichází s žádným podvědomím, dělá přesně to, co prožívá. Tam není žádný rozdíl mezi tím, co prožívá a mezi tím, co dělá. Ale pak narazí na to, že to, co dělá, to, co prožívá, nikoho nezajímá. Samozřejmě. Ale to, co dělá, zajímá dost lidí. A oni mu začnou dávat najevo, že to, co dělá, někdy není úplně v pořádku. A tak on začne zjišťovat, že ačkoliv něco prožívá, tak nemůže přesně udělat to, co prožívá, protože to naráží na nějaký druh odporu. Dokonce to vyvolává nebezpečný situace. Když rodiče rozuřený s dítětem třesou, tak ono to nevnímá moc jako, jako pohodu. No se o něj zlámou vařičky, o mě bylo zlámaných tolik no, vařeček. No. A takže vlastně vznikne, a myslím to celkem logický rozhodnutí, že v tomhle tom není možný dál pokračovat a proto se začne vlastně rozlišovat prožitek, nebo řekněme tomu prout vědomí a pozornosti. Dokud prout vědomí a pozornost jsou v jednom, tak člověk není rozdělený, ale najednou jeho pozornost někam směřuje, ale už ten program mu začne říkat, počkej, to ale nemůžeš, Tohle nemůžeš, protože my od tebe zlomili tu vařečku. A tak vlastně začne kontrolovat svoje chování, a tím vzniká podvědomí, podvědomí napětí. Jo? To znamená, že první, čím se oddělujeme od původního nevědomí, je podvědomí, který vlastně, jak říkám, je to rozdíl mezi pozorností a proudem vědomí. A to už a potom, zpočátku to není tak markantní, ale čím je člověk dospělejší, tím je to napětí větší a my se ho naučíme vytěsňovat ve prospěch toho společenského jednání, tedy jestli Coca-Cola, nebo pás v autě, nebo přilba na, na hlavě. Jo. Už si nekladu ty otázky, ale to neznamená, že tam někde podvědomně, Vlastně není, není, to napětí. Jo? No vrátil se mě úplně do mých jako jedenácti, dvanácti, kdy mi fakt proběhla celá paleta různých situací, které jsem jako chtěla dělat anebo dělala, teď jsem je tajila, nebo jsem je přebarvovala v těch historkách jinam, takové to, že jsem někde byla, ale vlastně jsem byla někde jinde, nebo jsem sice byla tam, kde jsem řekla, ale dělala jsem tam úplně něco jiného a podobně. A já jsem v těch jedenácti, 12 jsem se začala vést deník, kde jsem ale si psala, teda to, tak jak jsem ty věci prožívala úplně. Jo. Do momentu, než mi ještě máma našla ten deník, celý si ho kompletně pročetla a ještě to se mnou jako rozebírala. Hmm. Jo. A já opravdu jako do dneška, přestože teda už mi bylo 40, tak jako si dokážu vybavit tu emoci toho studu a toho ponížení, kterou jsem tenkrát v těch třeba 11 ano. jako ano. zažila, což mě zavřelo jako úplně. A dokážu si představit, že tam teda začalo vznikat opravdu to, že jedna věc je nějaká prezentace toho jako žádoucího chování, druhá věc jsou jako vnitřní prožitky, ale ještě mi tam úplně naskakuje jedna situace, kdy já jsem věděla, že to, kdy budu diskutovat o těch věcech s rodičema, že vlastně stejně nemá význam. Ano. Že já to nemůžu jakoby přebít. A mně se dlouhou dobu v partnerských vztazích potom dělo, že když vznikl nějaký konflikt, tak já jsem zamrzla. Mm -hmm. Přestože já jsem v tu dobu měla už uh, velkou firmu, tým 500 lidí, ale byla jsem v pozici nadřízeného, takže tam uh, mi absolutně nedělalo problém komunikovat cokoliv s kýmkoliv, jakkoliv, ale v okamžiku partnerského vztahu, kdy ta rovina vlastně byla jiná, tak já jsem zamrzla a prostě jsem absolutně nebyla schopná komunikovat svoje potřeby. Jo. A dokážu si nádherně představit teda tu uh, spojitost uh, s tím. To je přesný. A teď mě ale napadá, když se na to teď podívám z pohledu rodiče, někoho, kdo nás poslouchá a má doma děti a nechce způsobit svému dítěti takovýhle jakoby rozpor, ale zároveň jsou teda situace, kdy je potřeba nějakým způsobem to dítě přeci jenom aspoň trochu skorigovat tak jak k takovým situacím přizpůsobit, nebo přistoupit, abych teda způsobila co nejmenší škodu na tom dítěti, no. ale zároveň, aby zase to dítě potom nepoškozovalo někoho jiného třeba. No to je vlastně, já si myslím, že nej, nejlíp bude fungovat ten rodič, který už se svým podvědomím začal pracovat. To znamená, že si právě, zase se vracím k té neprůchodnosti, už narazil na tu hranici, už nevěří tolik tomu, Programu, nebo té iluzi, a začal vlastně rozklíčovávat svoje vlastní podvědomí. Jo. To znamená, že začal cestu proti proudu, kterým do té doby byl unášen, tak on najednou poměrně náročně, opravdu jako když si otočíte tu kánoi, prostě a jdete zpátky k tomu prameni. Takže člověk vlastně páduje proti proudu a zjišťuje, že. Jaký komplexy, protože to jsou v, nevě, v podvědomí, vlastně pracují komplexy. Jo. Ty komplexy jsou takový zvláštní útvary, jako kdyby to byly trochu takový bytosti, které existují díky tomu, že my kdysi, kdesi jsme si řekli, tak takhle ale ne. Nebo tohle už nikdy. Jo, já tomu říkám, že se člověk zařekne. A tím, že se zařekne, tak vlastně tu, tu situaci, kterou si myslel, že už nikdy nebude prožívat, prožívá vlastně pořád. On jenom, ona jenom na sebe bere jiný podoby, ale její podstata je pořád stejná. Jo? Proto ty komplexy jsou vlastně relativně jednoduchý. Komplex méněcenosti, komplex sexuální, komplex nadřazenosti, komplex mocenský, jo? komplex nějaký potravinový, prostě nedostatečnosti a tak dále. A to, to, znamená, oni se dají relativně jednoduše kategorizovat, jo? protože souvisí s nějakým zraněním. A ten člověk, který tohle ví a který už u sebe na tom pracuje, tak v daleko rychleji postřehne, že jeho dítě začíná určitý věci, vlastně, že má nějaký třeba komplexový jednání, nebo na něj samozřejmě nevyvine takový tlak, tak je to vidět, ty generace se mění. Jo. Když můj otec třeba svým rodičům vykal až do jejich smrti, já se svým otcem mám vztah, který bych rozhodně neoznačil jako osobní. A svým způsobem jsem já už třeba se svojí dcerou, který je nějakých 34, už navazoval vztah spíš osobnější a partnerský. A pak samozřejmě řešíme spíš otázky toho, do jaký míry ona chápe, že partnerství je oboustraná rovnost, tedy to, co je mi poskytnuto, taky teda musím nějak poskytnout, jo? protože to dítě nepřichází s tímhle programem, s tímhle nastavením, jo? ono přichází z jiného důvodu, takže ta otázka, kterou ty kladeš, já bych na ní odpověděl asi takhle. Pracujte se svým vlastním podvědomím, pak lépe rozpoznáte, kde se asi pohybuje vaše dítě a partnerství znamená rovnost, a zodpovědnost znamená vědomí si svý vlastní zkušenosti, která je rozhodně minimálně o generaci hlubší než je zkušenost toho dítěte. To neznamená, že není rovný, jako ve smyslu hodnoty, ale moje zkušenost je fakt trochu roz rozlehlejší a proto v některých případech na sebe vezmu zodpovědnost za tu situaci. A to si myslím, že může vlastně umožňovat docela dobrý soužití rodičů a dětí. Mm -hmm, tohle si myslím, že zní uh, moc hezky. Já jsem na tom se svým synem versus moje rodiče úplně stejně. To, co všechno syn se mnou sdílí, tak to já nezdílím do dneška se svými rodičema, Takže je vidět opravdu, že asi ta naše generace cítila, že potřebuje něco jinak a že už se nám to naštěstí promítá jako pozitivně směrem k těm našim dětem, tak to, to je určitě fajn. Ale vraťme se teda zpátky možná k těm archetypům mm. jako takovým, jaké jsou? A co s a potom? Dobře, já bych teda primárně se ještě dotknul těch komplexů, protože jestliže se pustím směrem zpět, tedy řekněme, že jsem došel nejdál, protože zdá se, že tím, jak podlehneme tomu naprogramování, tak se vlastně vzdalujeme sami sobě. A tím, jak se sami sobě vzdalujeme, tak prostě dojdeme do nějaký fáze, která ještě, říkám, nemluvím teď o Habituálně jako zkažených případech, jo, který zřejmě nevím, kam až jsou schopní dojít. Jo. Říká se, že až k té ztrátě duše je možný prostě dojít. Ale to nás teď nezajímá. My mluvíme o lidech, kteří jsou ochotní k obratu, a oni se potom tedy opravdu obrací, ten směr té energie. A vlastně první, na co narazí, nejsou úplně archetypy, ale ty komplexy. Je to taková houština, vlastně ne úplně přátelská a ne úplně příjemná, ale člověk si musí začít připouštět ty svoje teda inferiorní, temný, temný úrovně a musí začít vidět, kam ho to jako tlačí, jaká je ta tendence toho jeho prožitku. A samozřejmě je dobrý, když ji úplně nepodléhá, začne tím, začne to integrovat, ale první dobrá zpráva na této těžké cestě, je v tom, že když integruju část svého komplexu, tak získávám energii, kterou jsem předtím ztratil. Takže mám víc energie a můžu jít dál. Setkám se samozřejmě s tvrdším, těším protivníkem, ale zase se s ním můžu vlastně domluvit, zkomunikovat, akceptovat a přijmout jeho energii a tak postupně na, narůstá moje energie. Já bych řekl, že si to můžu představit asi tak, že jsem začal úklid svýho domu, začal jsem někde na půdě a postupně jdu hlouběji a hlouběji, až dojdu k úklidu sklepa. Úklidím i ten sklep a dům je v pořádku. Je to zase zpátky ten moment určitý nevinnosti, kdy moje vědomí směřuje stejně... Jako prout mojí pozornosti a vnímám to určitě, já, já tomu říkám spontaneita. Člověk je schopný spontaneity. Ta spontaneita je vlastně něco jako velmi kíženýho, jo. No a teď jsem v téhle fázi a zjistím, že se moje cesta ještě nezastavila. U Junga třeba on má ten nádherný sen, že jo, kde takhle uklidil celý ten dům, a pak z nejasných příčin začal kopat dál už měl sklep uklizený a najednou kopá hlouběji někam prostě tam pod to. Jo? A to si myslím, že je ta, ten moment, kdy člověk má v sobě tak uklizeno, že se najednou zeptá, co to znamená být lidská bytost? Co je vlastně dobro? Proč tady jsem? Jsou to otázky, které jako dítě vnímal hluboce a bytostně. Ale protože narážel na to nepochopení a víš, jak jsou děti někdy otravní a ten rodič neumí na to odpovědět a to dítě samozřejmě není uspokojený, tak se ptá dokola a ten rodič už potom je rozhořený, že jo? takže se pak tyhle otázky zapou, jsou vlastně dneska se ptej, jaký je smysl mý existence tady. A většina lidí se bude tomu smát, protože řeknou, prosím jaký je Vlastně filozofický, dětský otázky. A to jsou otázky, které vedou k archetypům. Tam teprve vlastně může vystoupit jako archetyp smrt. Otec, matka, dítě, stín, mužství, ženství. Jo, to najednou, najednou vlastně uvidíš, že některé věci jsou věčný, proměňují se neuvěřitelně pomalu a jsou je to, já bych tomu řekl, že tak, jako dostáváme tělo na tenhle ten svět a to tělo potřebuje, nevyhnutelně potřebuje srdce. Musí mít plíce, musí mít mozek, musí mít žaludek, musí mít orgány, které umožňují jeho život tady. Tak stejně tak jsme vybaveni orgány, které nesou naší existenci. A to jsou archetypy. Jo, to jsou prastaré zkušenosti lidstva. K těm archetypům jako takovým se dostaneme až ve druhém díle. Zůstanu ještě u těch věcí, které jsi teď říkal. Když jsi mluvil třeba o té energii, Dneska obrovské množství lidí trpí buď diagnostikovanou depresí, anebo ji mají, ale není diagnostikovaná, není léčená. Odhaduje se, že to je zhruba dvojnásobek těch lidí, které, kteří se léčí. To je velmi optimistický odhad. Dobře, tak klidně, klidně zvednu, nebo to je nějaká třeba i mezifáze, kdyby třeba ještě psychiatr neřekl, že to je deprese, ale ten člověk tam z mýho pohledu jako fakt jako je na té cestě vlastně tam. A typickým tím nedostat, znakem je nedostatek energie. A některé, někteří psychologové říkají, že vlastně ta deprese nebo ty stavy extrémního třeba smutku a nedostatku vlastně energie, některé ty projevy, uh, tak jsou právě důsledkem toho, že ten člověk žije. Tenhle jako rozdělený život, že něco jiného žije v té realitě a něco jiného je vlastně tam, co ta duše, ano, ano. kde ta duše potom volá. A že my to často léčíme vlastně úplně chybným způsobem a mělo by se jít do toho, do těch otázek, kdo vlastně jsem. Je, vidíš to stejně? Naprosto, protože my vlastně jsme znepokojováni otázkami, které nám klade naše duše a používáme metody, kterými utišujeme ten hlas té duše. Respektive, my utlumujeme naši schopnost tomu hlasu naslouchat, a považujeme to za léčbu. To mm -hmm. je, to je mm -hmm. pro mě jedna z těch katastrof. Mm -hmm. no. mm -hmm. To určitě nefunguje. Ty jsi tam ještě hovořil o tom, jak ten Jung uklidil ten dům, to znamená, prošel si nějaký ty vzorce a pak šel níž do těch existenciálních otázek. Ano. Není to ale v životě někdy tak, že aniž bych uklidila, tak se propadnu teda dolů do té díry, protože já mám pocit, že to se stalo mně. Jo? Že naopak to, že najednou já jsem jako ztratila smysl všeho, že opravdu najednou já jsem byl tam, dejme tomu půlroční období, kdy já, já, já to pro sebe nazývám tak, že jednoho dne jsem se probudila a ve starém těle a ve starém životě byl jiný člověk. Ano a v tu chvíli vlastně se rozpadlo všechno. Jo? protože já najednou v tu chvíli jsem nevěděla, uh, co teda vlastně chci, jaký tady je smysl, uh, co bych chtěla dělat do budoucna. Už jsem věděla, že nejsem schopná fungovat v tom starém životě, ale ještě jsem nevěděla vlastně, jak má vypadat ten nový život. Jo? A naopak tyhle tě jako brutálně základní otázky byly ty, které mě donutily potom jít ještě programům, o kterých buď jsem si myslela, že už jsem je dávno zpracovala, a nebo jsem vůbec se tušela, že je tam jako má. Ano, mám. ano. Jo? Takže mám někdy pocit, že je to takový, jako uh, že přeskakuju a chodím do různých pater a jednoho zametu tam a po druhý ustalu jako v jiném patře. Jo? Že to, takže nevím, jestli to je úplně takhle jako um, strukturovaný, tak jak si to třeba představoval ten Jung. Já bych řekl, že Jung měl proti nám jednu výhodu, že on ještě žil ve světě, který relativně fungoval. Relativně podtrhuju. Že byl jednodušší, možná. Byl ještě, ještě přece jenom, ano, katastrofa už se rýsovala jako někde na obzoru, taky Jung vlastně téměř celou svoji práci věnuje tomu upozorňování na to, že se blíží katastrofa. Ale my jsme pokrk v katastrofě. Takže v tom bych řekl, že je velký rozdíl, protože u něj asi nebylo ještě úplně zvykem, že děti v 9. v 8. třídě si krátili čas kouřením marihuany, prostě Pravděpodobně to nebylo normální, ještě asi nebylo normální, že, že heroin zaplavoval sociálně slabší vrstvy. Jo. Ne, nebylo to, možná, že se něco takového už jako taky rýsovalo, ale netvořilo to denní součást. Nevím, kolik bezdomovců postávalo v ulicích Curychu. Netuším to, jo. ale spíš si myslím, že minimum a možná ani žádnej. Jo. On sám říká, že si vzpomínal na některé strejdy a tety, o nichž by bylo jasný dneska, že by to byli vlastně schizofrenici. Ale vlastně se řeklo, tenhle strejda je takový zvláštní. Jo, to pole ještě fungovalo jinak. Dnešní pole ve, ve, v zkratce řečeno vystihuje pouze pojem katastrofa. Já jsem právě se chtěla zeptat, když říkáš, jako jsme v katastrofě, co tím vlastně uh, přesně myslíš, protože když já se na to jako podívám třeba ze svého pohledu a měla bych jako definovat některé věci, které si třeba říkám, že uh, nás všechny vedou jako od sebe, vedou nás do té katastrofy, tak uh, vemu číslo jedna třeba extrémní přemíra informací, to znamená neustále koncentrace v obrovské rychlosti a v obrovském sledu směrem ven a nikdy ne teda dovnitř. Jo, že třeba třeba jedna z těch věcí, které mě pomohly zjistit vlastně, kudy se chci vydat a jak ten život teda chci nebo nechci mít, tak bylo to, že já jsem se jako brutálním způsobem vlastně odřízla od vnějšího světa a vytvořila jsem si opravdu takový klid aby mi ta hlava nejela furt do budoucnosti, aby mi nejela do minulosti, ale abych zůstávala v té přítomnosti a díky tomu byla schopná se jako napojit na sebe. A já mám pocit, že tohle je něco, jako to být v přítomnosti, že o tom hodně mluvíme, ale hodně málo lidí vlastně jako si ten prostor pro to vytváří. To je pravda, ale zároveň se musíme podívat na to, co ta katastrofa přináší, protože například totální selhání mezilidské komunikace, který se projevilo formou covidu, vlastně zavřelo lidi doma a ono jim nakonec nezbylo nic jiného, Jako takhle, mohli se tam ještě povraždit, jo. Ale... Tak domácí násilí stouplo, že jo, Já dramaticky. Já vím, to, to je samozřejmě, jo. To, to je sociologicky no. prostě, ono stouplo toho řada věcí, jako kritických. Děti volali, že jo, na tisňový linky. Ale zároveň v těch lepších nebo připravenějších momentech ten člověk mohl právě, nebo dokonce musel jít do sebe. I když by normálně hledal nějaký únik. A najednou prostě mu to už ten prostor nenabízel. Jo, takže ono ta, takhle právě pracuje to nevědomí, jo, nebo řekněme to božství. Tady je situace, která je vlastně katastrofální. Kdybych tu katastrofu měl já nějak definovat, tak bych řekl, mě napadl takový příklad, jo, snad to bude k něčemu dobrý. Jeden německý antropolog, takový napůl bych řekl trochu šamán, Storl, myslím, že se jmenuje, Kdysi, nebo vyprávěl takový příběh, mělo se sejít řada vědomých lidí. Pojďme, budeme léčit planetu. Jsme tady šamani, jsme tady prostě psychologové, jsme tady jako hlubinní terapeuti. Sejdeme se a budeme léčit planetu. A teda ten Štorl měl známého čerokýského šamana, skutečného prostě šamana. A byli fakt přátelé. A on se teda rozhodl, že mu napíše a pozve ho na tohle setkání a budeme společně teda léčit planetu. On přijel. Kromě toho, že měl jetlag, tak nějak prostě se potřeboval pomodlit a nasnídat, takže místo, aby v 11 byl tam někde, kde byl ten program, tak prostě ještě snídal. Oni už trošku mu říkali, jestli by jako maličko neposunul teda svoje parametry, on řekl, že bez snídaně není schopný fungovat. Takže tam přijel někdy třeba o dvě hodiny později, ale ty jeho předřečníci všichni přetahovali ten svůj čas, takže akorát to krásně bylo vyladěný, on tam přišel a koukal na ty lidi. A vlastně neřekl jim vůbec nic. Pak řekl, jestli někdo má nějakou otázku, Někdo tam řekl, nemohl byste udělat nějaký rituál, On řekl, chcete něco léčit? No to ne. Rituál se nedělá pro zábavu. Nemohl byste zaspívat teda písničku? Tak on vstal a zaspíval. Jsem bojovník v cizí zemi a vůbec netuším, jestli se vrátím domů. A pak šel k tomuhle tomu svýmu známému a řekl mu, já vůbec nechápu, proč si mě sem zavolal. Ty si řekl, že budeme léčit zemi, a tady vidím tisíc prázdných duší. Nevím, o čem bych s nima měl mluvit. Uklidnil se teprve ve chvíli, kdy ho vzal na výlet autem po krajině a on říkal, o, ale vždyť vy všechno máte. Máte stromy, máte řeky, máte potoky, máte kopce, máte zvířata, tady jsou orlové. Mluvte s nima. A ten ten Štorl mu řekl: My to neumíme. My to neumíme. A on řekl: Všechno, co potřebujete, máte. Ale jestli to neumíte využít, pak jste ztraceni. A řekl: Jediný, čeho nejvíc lituju, že jsem opustil svůj kmen, tohle Šaman nemůže dělat. A já nebudu tady navazovat kontakt s vašimi duchy. Já jsem v kontaktu se svým spiritem a se svýma duchama. Vy navazujte ten kontakt. A to je, vím, že to pro někoho nemusí být srozumitelný, ale tohle je katastrofa. Máme všechno, co potřebujeme a vůbec to nevyužíváme. Vůbec. Milí posluchači, končí první díl podcastu Redline s Pierrem Lachez a pokud chcete slyšet pokračování tohoto příběhu, nezapomeňte se podívat za týden. Mějte se do té doby fajn, Pierre, díky. A využívejte všechny zdroje. Myslím, ty, ty skutečné zdroje.